Byla jsem hodně kavárenský povaleč, to jsem si ten čas na to vždycky našla, protože mě strašně to kavárenský prostředí baví. Mě baví prostě sledovat to, jak to tam tepe, vnímat tu atmosféru, tu energii toho místa. Samozřejmě ne každý místo je dobrý, to je jasný, ale je spousta míst, kde prostě vyloženě tam přijdeš a cítíš, že tam chceš bejt, že tam prostě potřebuješ bejt, takže jako nic nemusíš a nic víc životu nepotřebuješ, jenom bejt v té kavárně a jenom si užívat ten okamžik, tak to mě tak baví. Kdysi dávno samozřejmě jsem měla takový problém, že bych přece do žádného podniku nešla sama, ale pak to úplně přešlo, úplně mě to pustilo a klidně jdu sama do kavárny a jenom prostě pozoruju cvrkot, pozoruju lidi. Může to asi vypadat třeba někdy jako trapně, ale mě to fakt hrozně baví koukat. A zase nechci. Mně fakt jako stačí být takový ten voyeur, který jako kouká na ty různé interakce sociální a to mě strašně vyhovuje. Ale netrávím tam pochopitelně celý dny, jo, to máš jako hodinku dvě a... Ale moje kafe, nejoblíbenější kafe, je, jak říkám, opravdu naprosto asi zhýralý. Protože já si to půl na půl dolejvám s mlíkem, takže já prostě mám ráda takovou tu mlíkovou čury brndu a fakt mě to baví. Mě strašně baví, když ta kavárna je pojatá jako právě nějaký širší koncept. Když to není orientovaný jenom na to, aby se sem lidi přišli občerstvit, aby si dali, já nevím, třeba sendvič, aby si dali to kafe, ale aby s tím měli ještě nějaký upgrade, aby tam měli nějakou obohacující nadstavbu. To si myslím, že je hrozně důležitý a v tu chvíli to pro mě vždycky funguje. Takže miluju, když se v kavárnách odehrávají nějaký doprovodný programy. Ať je to autorský čtení, ať je to, já nevím, dvakrát do týdne třeba živá hudba, nebo ochutnávky vína. Teď zrovna dneska, co jsem byla v té knihovně v Hradci Králové v kavárně, tak tam se upeklo jen tak u stolu spontánní nápad, který se během hodiny vlastně zorganizoval, že by bylo super tam udělat módní přehlídku pro jednu slečnu, která šije sukně vlastně se svojí maminkou a že by bylo hrozně fajn udělat módní přehlídku toho lokálního výrobce a takhle to všechno propojit, takže teď už je daný datum, už jsou nasháněné modelky, už to prostě všechno je a v září bude v kavárně módní přehlídka a v tu chvíli to přesně podle mě má smysl a takhle mě to strašně baví. Yeah.